Od roku 2013 v mladoboleslavské Klaudiánově nemocnici funguje iktové centrum. Iktová jednotka je součástí neurocentra, které se nachází v pavilonu číslo 6 a specializuje se na diagnostiku a léčbu akutních cévních mozkových příhod. Jedná se o nemocnění, jehož incidence rok od roku vzrůstá. Je to život ohrožující onemocnění, kdy vlastně dochází k uzávěru mozkové cévy. A díky tomu, jaký vlastně mozek není prokrven krví, tak vlastně ten mozek potom odmírá, potom pacient může na toto onemocnění zemřít. Iktové centrum je vlastně specializované pracoviště, které vlastně toto onemocnění dokáže léčit. Léčí se to takzvaným lékem, který vlastně rozpouští krevní sraženinu, která je právě hlavně tou příčinou právě té mozkové příhody. A je to komplexní léčba. To znamená, že vlastně tady pacienti dostanou ten lék, který rozpustí tu sraženinu. Tam je velice důležitá doba. Vlastně od těch prvních příznaků té mozkové příhody běží takzvané časové okno, které je maximálně 3 hodiny. Vlastně do těch 3 hodin je ten lék maximálně vlastně nejvíce působí. Po těch 3 hodinách je vlastně riziko, větší riziko komplikací. Ten lék se nasazuje za zvláštních indikací, kdy vlastně není to tak, že vlastně ten lék můžeme dát všem pacientům a jsou tam přesně jasná skórovací schémata, kdy vlastně lékař může nasadit. Při péči o pacienty iktového centra jsou důležité monitorovací přístroje a přístroje, které pacientovi pomáhají podávat léky a infuze. Tyto přístroje jsou finančně velmi náročné. My jsme využili integrovaného operačního programu Ministerstva zdravotnictví, kdy ten program končí v listopadu letošního roku a díky prostřednictvím této dotace jsme nakoupili přístroje v celkové částce 12 467 000 korun s tím, že v 99% té částky nám vlastně pomáhá Ministerstvo zdravotnictví. Díky té dotaci jsme nakoupili monitory životních funkcí, které jsou právě uspůsobeny na monitorovací mozkové aktivity, pak jsme nakoupili ultrazvukový přístroj, který je právě uspůsoben na diagnostiku mozkové příhody, že vlastně můžeme podat i kontrastní látku pacientovi vlastně a ta kontrastní látka se zobrazí díky tomu ultrazvuku. Pak jsme nakoupili i monitory životních funkcí, které slouží třeba na transport pacienta a podobně. Léčba na iktovém centru je léčbou komplexní, navazuje na ní léčba neurologická a následná rehabilitace. I sem bylo nutné pořídit moderní vybavení. Rehabilitace vlastně pomáhá toho člověka vrátit zpátky do života. To znamená, že vlastně takzvaná resocializace, ať už je to klasická rehabilitace, ať je to nácvik denních činností. Vlastně to jsou ty denní rutiny, na které je člověk ze svého života zvyklý. A na rehabilitaci jsme třeba nakoupili motorovou dlahu, která vlastně pomáhá vlastně pacienta tu rehabilitaci urychlit. Modernizace a obnova přístrojového vybavení iktového centra Klaudiánovy nemocnice zdaleka nekončí. I při pořizování dalších přístrojů se vedení nemocnice bude snažit maximálně využít finanční podporu z evropských dotačních programů. Bohumil Hráček, 1. Boleslavská.